První minibáseň se jmenuje Čtyři sovy. To se nedá popsat slovy. Uviděl jsem čtyři sovy. Viděl jsem je pěkně hopsat. To se slovy nedá popsat. No, to byla krátká minibáseň, která se jmenuje Čtyři sovy. Vzpomněl jsem si na jeden příběh, to jsem takhle přišel jednou do baru a byli tam dva baristi. Nebudete tomu věřit. A oni přímo přede mnou, jo, se tam přede mnou pozdravili. A schválně by mě zajímalo, jestli víte, jak se zdraví baristi. Čau, ty kávo! No, to nebyla minibáseň, ale takový můj vtípek, no, který občas používám. No. A to mě hned přivedlo na další nápad. Jednou jsme takhle s mým nejmenovaným kamarádem Jirkou Šámalem vyráželi hrát do Domažlic. Tak Jirka nastavil navigaci, čas dojezdu v 19 hodin. Hele, už mi tady někdo píše. Tomáš Kurtin, zdravím Tomáše Kurtina. Další, který se dívají, Pavel Schejbal se dívá, je nás tady víc už. Však byly jen dvě, tolik jsem toho zas nevypil. Tak, teďka nevím, k čemu to bylo. Čtyři sovy, jo, ty dvě sovy. Tak ještě jedno. Vidíte, že tam je jedna velká sova a jedna malá. Jo, takže možná, že vypil dohromady čtyři. Tak. To bylo jenom na upřesnění. Zdravím bytost Dobra, Čestmíra, ahoj. Zdravím vás všechny. Tak, a Jirka si na té navigaci nastavil a viděl čas dojezdu 7 hodin. Ale jelikož je Jirka cestovatel v čase, tak my jsme tam byli už v 6. A teď vám přečtu, teď vám řeknu, jak jsme toho vlastně docílili. Složil jsem na to takovou krátkou minibáseň. Už je tady zase cestovatel v čase. Proč je tu tak brzy? Jezdí jako prase. Zdravím Lucku a Janiuse. Ahoj. Tak. No. A my už se dostáváme do druhé poloviny minibásní. Možná, že už téměř do cíle. Ještě pro ty, kteří přišli. Tak zdravím Lindičku. Huhu. Jo? Ahoj. Pro ty, kteří přišli až teď, pište dole do komentářů dívčí jména, na které byste chtěli složit nějakou minibáseň. Jo? Na závěr, pokud se trefíte do některých z těch, který už tady mám, tak vám přečtu, nebo řeknu. A pokud napíšete nějaký jiný, tak do příště třeba tam něco složím. Tak, zdravím Lukáše, ahoj. Myslím, že nastal čas na krátkou pauzu. Tak, to už by stačilo a jedeme dál. No, i když se toto jmenuje minibásně Vládi Šundy, tak mám pro vás připravenou takovou mini píseň. Jo, je to píseň, která má zajímavé vyvrcholení. Tak schválně, dívejte se. Začínalo to asi nějak takhle. Není. No, tak vidíte, že ačkoliv něco vypadá optimisticky, nemusí to vždycky tak dobře dopadnout. No. A nastal čas, abych vám řekl nějakou krátkou minibáseň na dívčí jméno. Zdravím Charlotte, ahoj, a Michala Kopitu, ahoj. Takže já jsem tady neviděl, že byste mi se napsali nějaký dívčí jméno, který byste chtěli slyšet. Ale já tady mám předpřipravený, třeba vyberu náhodně nějaký, zapíchnu tuto tušku do dívčích jmen. Veronika, dobrá. Veronika už mě zase obtěžuje v autobuse. Zas má stehno pod mou rukou, to mi dělá v jednom kuse. No, takže doufám, že se vám líbila Veronika.
Čau Michale, nazdar Láďo, co to máš za pako, nebo za páco? Teďka nevím, jak to přeložit, že bez studia kritiky, co to máš za paco, za pako? Nevím, jestli pako nebo paco, nevím, ale každopádně mám to hodně dobrý. Psal jsem, někdo mi tady teďka psal, že já to nestíhám, hele, Mária, ty starý bejku, paráda. Psal jsem Linda, hele, jo, Lindu ještě nemám složenou, ale na Lindu složíme taky něco, na příště. Zdravím Kristýnu, zapáčo. Jo, ty myslíš tohle? To mám schválně, to jsem si udělal takový básnický páčo. Kdybyste se dívali na šundoviny, které budou vycházet, nebo který vychází každé pondělí, nebo každé poslední pondělí v měsíci, tak tam to vypadá zase o dost drsnic. Už teďka si na YouTube můžete najít šundoviny. Zdravím Elišku, ahoj. No a teď jsem vám vlastně řekl dívčí jméno a čekal jsem, že mi někdo řekne. Tak já si teda vyberu ještě jedno, nějaký třeba. Tady. Anča. Jo? Takže všechny vaše jména, asi jelikož mi to tam teďka hrnete, tak já se na to pak podívám a složím vám na příště. Jo? Sexoušek. Výborně. To jako, že jsem to já, nebo že mám složit na dívčí jméno sexoušek. Dlouhý vlasy, ty Lojzo. Já vím, no, to prostě, co je dlouhý, to je hezký, jak se říká, že jo. Anča. Jo. Včera jsem šel domů k Anče pro dva velké pomeranče. Dorazil jsem s rukou v sádře, zakopnul jsem o saranče. No. Zdravím vás, zdravím Luci, ahoj. Už je nás tady čím dál tím víc a my se pomalu blížíme už opravdu k závěru. Takže příště já tohleto živý vysílání spustím o trochu dřív, abyste se stačili všichni přihlásit. Ale nezoufejte, kde jste to neviděli celý. Ahoj Adame. Můžete se na to snad potom ještě podívat, doufám, v záznamu, jestli se nám to tady uloží. Ahoj, Káťo. Tak já teda, to se vám, dvě dívčí jména se vám řekl, tak vám vždycky řeknu asi dvě třeba. Jo, uvidíme. A na závěr, moto. Dávejte lajky, ať mám na nový Nike. Jo? I když samozřejmě za tohleto video na Facebooku žádný peníze nemám, ale zní to dobře, ne? Ahok, taky ahok. To je nějaký indiánský pozdrav. Zrovna mě to začalo bavit a ty končíš, že jo? No, tak jedině, že bych vám ještě teda řekl jedno nějaké divčí jméno, jo? Ahoj Kláro, takže poslední dívčí jméno, který mám připraveno na toto vysílání minibásní. Lalali. Tak. No není to takový romantický, ale je to hezký. Markéta. Markéto, Markéto, řekni mi, co je to? Těžko to poznáme, když je to rozjeto. Tak dobrý. A mně nezbývá, než vás pozvat na příští neděli v 10 hodin, opět v 10 hodin, každou neděli v 10 hodin, bude další vysílání minibásní Vládi Šundy. Jo? Takže si to někam napište a podívejte se. Dejte like, jestli se vám to líbí, můžete i sdílet. Prostě budu rád, když to uvidí víc lidí, protože když už ostuda, tak pořádná. Takže ještě, jestli máte možnost, tak napište si tam dívčí jména, která vás zajímá a já vám do příště něco složím. Takže díky, nedělní vysílání budou krátká a komu tohle nestačilo, najděte si na YouTube první díl Šundovin, který se jmenuje Skladník. Zdravím Fandu, ahoj. Podívej se na to, když tak ze záznamu, protože tohle je právě konec našeho vysílání. Tak.